Tak pojď. Hej Bíno, víš čemu jsem se strašně divil v Chorvatsku? Co to okno vydrží. Já jsem do toho normálně řezal. Určitě to chce pořádnou ranu. Co? Ty vole. Ty vole, to nic není. A už je tam dělora. Protože je to velký kladivo. My jsme to mlátili pádlem a nešlo to vůbec. Už je tam dělora. Dobrá, jo. Teď to vylámeme, nebo to budeš muset dělat? Co? Hej, necháme to takhle, podáme to nějak. Jak to chceš podat? To ne, Zevnitř, to se nedá. Počkej, dá, vlastně dá. Nedá? Já nevím, proč to nejde. Aha, když je to zamknutý, tak tady to asi nejde. Tak já musím jebnout ještě tohle okno, abych... Ne, to dělej. Udělej tam takovou malou dírku, ať tam prolezem, dolů, tady takhle jenom dolů. Ne, tam boh nech, jenom tady do spod, takhle. Vršek tam nech, ať na nás neslyší. Máme foliu, to Už zalepíme. prolezu. Co? Co pořežeš, Martine? Tak ještě kousek tady dozadu. Ale ty to potřebuješ, Tak to dozadu. ty se potřebuješ dostat až k zámku. Tak to jsem musel. No to už je jedno. Ještě jedno. Ty tady tak respektují. Je, ani žádná rana to nebyla. Ty, my jsme do toho předtím mlátili pádlem 106.